Tak Jury, dneska jste hráli s Friedkem, dlouho vám nepadnul gol, nakonec výhra v prodloužení. Jaký byl zápas dneska? No, já si myslím, že dneska jsme zase hráli jako celkem dobrý zápas od první minuty do poslední. Bohužel nám to tam nepadalo, ale nakonec jsme prostě měli to štěstí a dali jsme ten vítězný gol, takže jsme rádi, ale musím pochválit kluky, že jsme fakt hráli od první do poslední minuty, tak jak jsme prostě si řekli v šatně před zápasem a jsme za to rádi. Ty jsi dal svůj první gol v letošní sezóně, můžeš popsat trochu tu situaci, mířil jsi nebo spíš si to jenom tak poslal na bránu, na slepo? No, to je konečně můj první gol letos, ano, a no, já jsem viděl, že Reďa se tam motá nějak s tím pukem a viděl jsem, spíš jsem to čekal, no, že mi to dá a prostě jsem chtěl to dát na bránu a prostě jako to tam spadlo a díky bohu. Ty jsi byl vybraný do nominace Slovinska na olympiádu, tak jak tě tahle zpráva potěšila, jak se těšíš? No, určitě je to splněný sen, na to se prostě ani nedá popsat, to prostě každý sportovec už od malička sníva prostě, aby si zahrál ty, nebo šel na ty olympijské hry a jsem za to strašně vděčný a strašně moc se těším a doufám, že podáme tam co nejlepší výkon. Vím, že jsi v to určitě doufal, ale podle tebe, jaký byly ty šance na to, že se tam dostaneš? Bylo to reálný nebo byl jsi napjatý do poslední chvilky, jak to dopadne? Ano, já jsem určitě, jsem byl hodně nervózní, zvlášť posledních 14 dní jsem prostě ani nemohl pomalu usínat, a protože jsem si to tak strašně moc přál a nakonec jsem fakt rád, že to takhle vyšlo, ale jak říkám, netušil jsem vůbec, že budu vybrán, protože jsme tam vyměnili trenéra a vůbec jsem to netušil, ale chvala bohu se to stalo a jsem za to rád. Jede tam i hodně hráčů z VSM ligy, jsi s nima nějak v kontaktu, už jsi o tom bavil s nima? Ano, určitě jsme se bavili v pár věcech a řešili prostě ty smlouvy, co prostě klub musí podepsat s naším svazem a takhle a to je asi všechno, no, co jsme se bavili a spíš se všichni těšíme a prostě hlavně se nezranit a by bylo všechno v pořádku, že? Jak se těšíš i na to mimo sportovní prostředí, jedete do Jižní Koreje, tak to je zajímavá země, nebojí se třeba těch věcí, co jsou spojené třeba se Severní Koreou a tak dále? No, já radši nad tím nepřemýšlím, takže jinak bych zbytečně stresoval a takže tak, no, radši nad tím nepřemýšlím. No. Budeš se tam chtít podívat třeba na nějaký jiný sporty, když bude čas a na jaký jiný sporty by si rád tam viděl? Určitě všechny, protože mám sport strašně rád, půjdu určitě i na boby, prostě všechno, prostě, co jsem nikdy nebyl v životě, tak se půjdu podívat a jak říkám, já se netěším jenom na ten hokej, hlavně se těším i na tu atmosféru, prostě, co tam bude, bude něco zvláštního a speciálního, takže fakt se jako na to strašně těším. Co ve Slovinsku sledují lidi za sporty na té olympiádě a v čem třeba je Slovinsko tam takový jakoby nejsilnější, v jakém sportovním odvětví? Já si myslím, že skoky na lyžích jsme celkem silní, což se myslím, že očekávají i medaile a pak biatlon tam je jako fakt, což je taky jako celkem slušný, vyhrál taky medaily v Soči a pak míno.